A my u kulturních center ještě zůstaneme. Přesuneme se pouze do Včelné u Českých Budějovic. Něco o historii, současnosti i široké nabídce akcí, které zde můžeme navštívit, nám představí Jana Kovaříková. Tak dobrý den, moje jméno je Jana Kovaříková a je mi velkou ctí, že vám můžu představit Kulturní centrum Včelná. Jako jedna včelňačka za všechny včelňáky jsem vás přijela pozvat všechny k nám za kulturou do Kulturního centra Včelná. Kulturní centrum Včelná Kulturní centrum Včelná najdeme na Včelnej, ano, a včelenské srdce leží už od dob, kdy bylo osadou, kdy Včelná byla osadou Mezives na spojnici královských Českých Budějovic a rakouského Lince a díky výstavbě nové dálnice jsme se stali ještě dostupnějšími. To, že se včelňáci starají o kulturu, vzdělání a sport už od dávných dob, dokazují snímky z kroniky a já jsem si pro vás vybrala fotky z roku 1951, kdy se pokládaly základy kulturního centra, nebo respektive kulturního domu. Betonovala se podlaha a o 3 roky dál se kulturní dům otvíral. Kulturní dům sloužil až do roku 2020, téměř ve stejné podobě, ale potom se některé části začaly stávat nefunkčními a bylo potřeba kulturní dům renovovat. Po několika pokusech našich zastupitelů se podařilo všechny přesvědčit a získat dostatečný počet hlasů pro to, aby se návrh mohl realizovat. Zde vidíte vítězný návrh z jedné projekční kanceláře a za chviličku se podíváme do té doby, kdy se začala stavba realizovat. V roce 2020 v době C se podařilo to, že jsme mohli část kulturního domu zbourat a do necelého dalšího roku stálo kulturní centrum téměř v dnešní podobě. Zde obrázky na důkaz. V listopadu roku 2021 Kulturní centrum otevřelo své brány veřejnosti a mohlo se z něj stát místo, které má doopravdy své srdce a všechny své návštěvníky může dobíjet pozitivní energií a můžou se zde odehrávat skvělé zážitky a psát nová historie. Můžeme pohlédnout do nového kulturního centra, do části, která je nově vystavěná. To je malý sál a foyer a dospod jsem přidala fotku jako lákadlo do velkého sálu, do kterého se hned v následujícím slajdu podíváme trochu detailněji. Velký sál díky vybavení a díky přilehlému balkónu pojme až 200 osob. Může malinko víc, ale nemělo by to tak být. Je vybaven scénickým osvětlením, ozvučením. Lze zde pořádat různé akce, plesy, teambuildingové akce a podobně. V prvním patře je nově vystavěn malý sál, kde si pohodlně sedne 30 osob. Pořádají se zde spíše menší akce, rodinné oslavy, školení, malý sál, což zde není úplně vidět, je vybaven kuchyňkou a vlastním sociálním zařízením. Aby všechny akce se mohly stát nezapomenutelným zážitkem pro ty, kdo si je objednal, tak je potřeba catering, který svá jídla vaří z místních surovin a využívá surovin místních dodavatelů nebo okolních dodavatelů a dokáže tak obsloužit téměř všechny požadavky. Teď bych přešla už k akcím, které se pořádaly a také bych vás pozvala na akce, které se pořádat budou. Několikrát do roka se u nás konají divadelní představení. Jsou to velmi oblíbené akce a velmi hojně navštěvované. V druhé polovině roku bude třeba Love Story 2. Taktéž máme ve Včelné 3 spolky, které jsou velmi aktivní a pořádají různé druhy oslav, párty, zaměřených párty. Teď bych vás moc ráda pozvala buď to na dětský ples, kdyby se vám chtělo, anebo na vepřové hody, které budou příští týden.
Samozřejmě velmi častou položkou v našem kalendáři jsou plesy. 8. března, kdybyste někdo chtěl se převléct za nějakou krásnou masku a přijet se podívat, bude maškarní ples. Taktéž vidíte jenom obrázky a fotky z plesů, které se konaly. Co mi dělá obrovskou radost je, že se dbá i na čas pro ženy jako samotné a pravidelnou akcí se nám staly ženské kruhy. Moc ráda vás zde zvu 14. března na ženský kruh, který bude vedený skvělou facilitátorkou Evičkou Kolářovou z Jindřichohradeckého Mlýna Radoňka. Co je naší chloubou, to jsou 11 let trvající večery pro seniory, kdy okolo 6. hodiny začne hrát vždy živá kapela. Seniori se za symbolické vstupné 3,5 hodinky baví, tančí spolu a jako výsledek je několik svadeb a několik seznámení nových párů a přátelství. Kdybyste nechtěli jít se hned bavit, ale chtěli byste si předtím zasportovat, Ježíšku jsme od Včelné dostali volnočasový park Tíkalka s multifunkčním hřištěm a venkovní posilovnou. A jako další dárek na nás čeká víceúčilový dům u Petru. To až se zničíme svoje svaly, tak si budeme moct dojít do sauny, do wellness a nebo si ještě přidat nějakou lekci v obrovské tělocvičně. Součástí tohoto projektu budou také byty pro mladé, respektive startovní byty. Co jsem zapomněla dodat, tento dům je přestavěn z hostince u Petru, který má ve Včelné dlouhou historii. A teď jenom zmínka, kdo za to může. Tak nejvíc za to může naše starostka Mirka Stránská, která je velmi proaktivní a skvělá, co se týče získávání prostředků pro Včelnou a budování projektů. A taky jsem si dovolila přidat náš realizační tým. Já vám touto cestou moc děkuji za pozornost. Moc ráda bych vás pozvala do kulturního centra. Doufám, že se brzy uvidíme. A protože musím po této prezentaci ujet, doufám, že teda nemusím utíkat, tak zde jsou kontakty, kdybyste chtěli přijet, případně pořádat akci, ráda vás uvidím. Mějte hezký večer a ještě jednou děkuji za pozornost.